my jsme trošku přestali věřit. Švédi naopak dostali křídla. A ono je strašně těžký, že hrát proti Švédům, když si oni začnou věřit. So it's difficult to play with Sweden when they score a goal, first goal. And Czech team stopped hoping of a good result, and that's why. Nervozita na mistrovství světa při hře, že jo, proti nejlepšímu týmu světa. To je jednoduchý. So it's simple. It's difficult to play with the best team of the world, and that's it. Okay. And last question. What you improve for the next match tomorrow? Co potřebujete zlepšit do dalších zápasů? Střeleckou potenci. Shooting.